Průzkum mezi studenty fakulty informatiky zjišťoval odpovědi na tři otázky. Z odpovědí vyplývá následovné. 37 studentů má červené ponožky, 41 studentů má ve škole dobrou náladu, 39 jich má řidičský průkaz. Taky víme, že 21 studentů, tady těchto studentů, má červené ponožky a zároveň má dobrou náladu, 19 studentů má zároveň ponožky a řidičák a 22 má zároveň dobrou náladu a řidičák. Aspoň jednu z těchto vlastností má 68 studentů. Naším úkolem je říct, kolik studentů má najednou všechny tři z uvedených vlastností. A je nám doporučeno nakreslit si diagram tří množin pro vyjmenované vlastnosti. To zadání je strašně dlouhé, ale v podstatě je to velmi jednoduchý příklad na poměrně jednoduchou záležitost, která se jmenuje princip inkluze a exkluze. Tady je k vidění stránka na Wikipedii a pro dvě množiny je to tento vzoreček, pro tři množiny je to v podstatě tenhle vzoreček a má to rozsáhlé využití všude možně. Každopádně ty vzorečky je jednoduché si je pamatovat, znamenají v celku jednoduchou věc a dá se to i jednoduše odvodit. V podstatě jde o to spočítat si, kolikrát se která ta oblast započítává a zajistit si, aby tam byla vždycky jenom jednou. Ty oblasti, myslí se tady toto, že tahle oblast, tato, tato a tak dále. Jo, takže jdeme na ten příklad. Máme tři množiny, tak si je nakreslíme. Ta množina pro ty červené ponožky samozřejmě musí být červená. Takže udělám červenou. Žlutou množinu popíšu jakože tahle ta bude ta s dobrou náladou. Pokus o smajlík. No a ta zbývající řidičák. Takže 37 studentů má červené ponožky. 41 má náladu. 39 řidičák. Jo. Teďka. V 21 má ponožky a náladu, to znamená, že tady v těchto dvou oblastech leží 21 studentů. V těchto dvou oblastech jich leží 19 a v těchto dvou 22. A aspoň jedno z těchto tří vlastností má 68 studentů, to znamená, že ve všech tady někde dohromady je rozházených 68 lidí. A teďka jdeme odvozovat ten vzoreček, který jsme měli na té stránce na Wikipedii. Takže o co tam jde? Nás zajímá, kolik prvků je v A sjednoceno s B. Sjednoceno s C. Takže řekněme, že toto je A, toto je B, ten žlutý ovál a tenhle žlutý ovál je C. Fajn. A sjednoceno. Jo, ten vzoreček je proto sjednocený. Tak. A to je teda, že vezmeme počet lidí, kteří jsou v A, počet lidí, kteří jsou v B a počet lidí, kteří jsou v C. Počet lidí, kteří jsou v A. Čiž jsme započítali všechny, kteří jsou v téhle oblasti, v téhle oblasti, v téhle oblasti a v téhle oblasti. Počet lidí, kteří jsou v B. Takže jsme započítali tuto oblast, tuto, znova tuto a znova tuto. A lidi, kteří jsou v C, na tahle oblast a znova tuhle. Znova tuhle a po třetí tady tu prostřední. Fajn. Takže s tím ale musíme něco udělat, protože teďka počítáme některé oblasti vícekrát. Tak začneme tím, že odečteme tohle a odečteme tohle. Čili když se nám to odečte, čím jich je
je zamodřím ty tečky. Takže když odečteme A průnik C, tak se zbavíme této tečky a této tečky. Když odečteme A průnik B, zbavíme se této tečky a této tečky. Když odečteme B průnik C, zbavíme se téhle a téhle. Čili tady nám nezůstane žádná tečka, ale to už pak jednoduše napravíme. Takže já to teda napíšu. Odečteme C průnik A, C průnik B a A průnik B. A ještě musíme přičíst tady tuhle oblast, což je, kolik prvků je v A průnik B průnik C. Fajn. A to je ten vzoreček, který jsme měli na Wikipedii. Já ho možná ale budu ho rámečkovat, ale mohl bych. Děláme rámeček. A ještě se můžeme přesvědčit. Je to tady tenhle. A samozřejmě na pořadí těch Aček, Bček a Cček nezáleží, protože tady se vlastně prohází všechny. A, jasný. A v podstatě jsme si to vyřešili na tomhle z tom obrázku. Tak. A teďka můžeme dosadit čísla a vypočítat to. Takže nás zajímá tohle. Takže A průnik B průnik C je tahle hodnota, to je těch 68 minus ABC a plus tohle, tohle a tohle. Takže plus 21 plus 19 plus 22. A to je 68 minus 117 a plus 2 a 62. Takže to je 130 minus 117 a to je 13. 13 v těch možnostech máme, takže správná odpověď je za B.